Přistoupíme tedy k plnění jednání a já bych poprosil zpravodaje Dubánka Vladimíra, aby se chopil závěrečného účtu města. Tak závěrečný účet je takový vydatný materiál, který shrnuje vůbec hospodaření jednak města a jednak organizací zřízení městem Lipčice nad Vltavou. První z těchto materiálů je stavební plnění rozpočtu, to je v podstatě povinná součást závěrečného účtu města Lipčice, ale jeho schválení vlastně bylo delegováno, jeho definitivní schválení bylo vlastně delegováno na radu města, která schválila poslední změnu rozpočtu někdy v lednu. Potom samozřejmě tam komentář plnění rozpočtu, který je vysvětlováno, jsou vysvětlovány jednotlivé položky. Co se týče výsledku zpravení jednotlivých organizací města, to je základní školy, mateřské školy a základní umělecké školy, tak kromě mateřské školy, která dosáhla záporného hospodářského výsledku asi 100-143 tisíc, tak obě dvě další organizace ve školství kladného výsledku, a sice základní umělecká škola dosáhla 140 plus a základní škola 300 tisíc plus. Rada taky schválila rozdělení toho hospodářského výsledku na tak, jak navrhovala odpovědní pracovníci. Součást závěrečného ústa je taky zpráva o přezkoumání hospodaření, která je tady audit. Přečtu závěr z toho auditu, kde se říká, nebyly zjištěny chyby a nedostatky. Kromě chyb a nedostatků zjištěny při dílčí přezkoumání, které již byly napraveny. Vzhledem k tomu výsledku a všem ostatním, co jsem řekl před malou chvilku, navrhu, aby dnešní zastupitelstvo tento materiál, to znamená závěrečný účet města Lipčice nad Vltavou za rok 2016, schválilo. Tak děkuji, otvírám závěrečný účet města. Já bych sám se teď přihlásil, pokud nechci někoho překvapit, ale Marcela Majperiva, poprosím, co se týká těch chyb zjištění při dílčím, asi o co se jednalo, aby jsme vysvětli přirozeně. Při tom dílčím přezkoumání hospodaření byly to dvě chyby. Jedna chyba byla, že byl to zákon 250/2002, že město jako poskytovatel nezveřejnilo veřejnoprávní smlouvu o poskytnutí neinvestiční dotace na své úřední desce. Byla to smlouva na tzv. Granty dotace pro zájmové a sportovní organizace. Jednalo se vybrat osobou, bylo to několik podílů pod jednou smlouvou, takže se přesáhla ta hranice 50 tisíc. Původně nám bylo řečeno, pokud je to pro ty jednotlivé oddíly jako dílčí, že to nemusí být zveřejňováno. Takže to bylo napraveno, byla ta smlouva dodatečně zveřejněna, tak to byla první ta chyba. A další chyba byla, že město nezveřejnilo do 15 dnů o uzavření smlouvy o dílo ze dne 28.7. s firmou Marek Šrámek. Předmětem smlouvy bylo provedení díla zhotovení nové střešní krytiny, včetně komplexování na budově základní školy. A taky takto smlouva byla 9.11. zveřejněna. Základní umělecké. Základní umělecké. Děkuji. Takže další z pléna dotazy. Pokud tomu tak není, přečtu vám usnesení a bude se pravděpodobně jmenovat usnesení číslo 1/2017. Zastupitelstvo města schvaluje celoroční hospodaření města a závěrečný účet města za rok 2016, všechny zprávy o výsledku přezkoumání hospodaření města na rok, za rok 2016 provedeného krajským úřadem bez výhrad. Kdo je pro přijetí usnesení? Děkuji. Kdo je proti?
Kdo se zdržel? 4. Takže to píšeme. 1 se zdržel.